ptal jsem se sám sebe, zda věděli, že u některých štítů světa Sefejs, já to kusek ze Sefejs. Ona a on. On i ona. Při spatřili padlého anděla. A přes kýhli mu na pomoc. On spatřil hromadu oddechujícího neštěstí. A co si pocit? A co si počít s vlastním? Ona spatřila oba dva. A co si počít se sebou? Tak vysílali zmátené myšlenky. Den a noc, noc a den.